Hory, hory, dobro vody, pijem všechno kromě vody. Dejte vodku nebo rum, vypijem vám celý dům. A teďkom se postav na hlavu a pak... A zatřepej nohama. A zabruč. To ti zabruč. Ty zabruče, až se zrovou. To tomu chybí, nemá to erotický podtext. Tak musíš tam dojít na hej. Zpátky musíš jít na hej už. Já už zpátky nedojdu. Katko, tady prosím, tak si tam dokud plakneš a... Ty krása. Já myslím, že to by byla práce pro druhou katku, ale... Jakou katku? Martin tady chce zamíchat úplně jako... Takovou jakou reality show by tak jsi to udělal. Jo, jo. Ale Martin, napíšeme nějakou reality show, ne? Tak další. Tak Martin, vy? Jako všichni, jo? Na čas bude další, budeme jako chodit. Ten bych spadla, tak abych... Tyhle, ty jsi blázen. Martin něco řekne, nebo posledněš jak se. A je to lidi. Sednout. A včetně trubek, ale. Co ty? Ještě to je trochu brzo, jako, ještě posledních pár kroků. A teď ty, Martine, když to zvládla i holka.
Ty jsi to vymyslel. Já to vymyslel a zvládla to holka. Zvládla to holka. Jako co, že to zvládla holka? No ale jako on si to vymyslel, zvládla to holka. Tak až tam půjdeš ty, tak tam půjdu já. Přece nebudeš trapnej. Tak běž. Víc lidí chce, aby tam šlo ty, protože to vymyslel. Honzíku. No, jsi teda měkej. To jsi teda fakt měkej. Ty myslíš něco a sám to nezvládneš. Já jsem právě vychcanej, jo. A tady máš druhou tu. Tady máš loupačku, hele. No, to už je prostě. Vidíš to, ta je normálně vylezeš tam nahoru a... Tam se zakoušíš dovětra. Kdybych neměl džiny, tak bych tam v pohodě vylez, tyvo. Co kdybych? O tisíc. Chce borovičku, ptej. Ale zase udělal dát, ale tam na to přejdu ti tu tisícovku. No, to jo. Na ten přešel, to bylo lepší. Vietnamci. Povodeň. No jaký Lego? Takže na národní. Tak toho poběžíte do lesa, když vyhlásím Vietnamce. Ne, řekni polsky. Polskej poplach a všichni do vody, ne? Co? Musíš do Polska. Polskej poplach! Musíš doběhnout do 13 do Polska. Musíš do Polska, já už to nepočítám, pro mám cenu podání. Polskej poplach byl teď, když tam udělali s tou sobí. Tam no, jdeme dobře. No jo, to je vždycky, jak se děti v tom stohu, ne, už těma firmama, že to vždy dopadá. Hele, já mám to křesadlo. No sám nic neudělám, všechny hezky. Říká tomuhle lezení. Martin ho vyhecoval. To zvládneš, že tam jsou dráty, ne? Pro vásky, tak to se uchytí. Zkus pro vásku, Jardo, no, zkus. Ale vidíš to, on to zvládne, on je zápasník řečkořímský, ne? Tyjo. Už máš 15 vteřin jenom, honem šupšu. Ale tam máš ten provázek, ne Martine? Tak teď budeme muset za otcem furou. Ale otec. Tak když to vylezu, co mi dáte?
Martin, víc. Za pivo. Ale tady otec Fura Martin ti dá hádanku potom. Já to zkusím. Spíš, že si to slezeš. Ten Martinovi to nedá spát. Ne, potom tam nehlezeš. To jsem třeba... Bude spojit, ale... Toho se nechyde šifrovat. Ale tak zkus ještě ten druhej ten balík. Všichni hledáte tamhle v tom balíku, kde to je zatažený, ale třeba na druhé straně. To jsou hry bez hranic. Jo, to bylo v přírodě, víš, ty hry bez hranic. No vidíš to, on to zvládne, ty už se dostal víš než ty, Martine. Martin se dostal víš než Martin. Martin postupuje, ano. Teď se všichni modlíme, aby mu neproskly kalhoty a neviděli jsme víc, než je třeba. Ano. Vypadá to, že se tam dostane. Ty jo, no, ty je takovej, ty jo. Ty jo, se celé to, ty. No já jsem tam nechtěl jíst. Ať je to easy, ty jo, co všichni děláte. A teď to zkouš. Já nevím, jak to dělá. Podej mu ruku. A o půl metru ještě. A všichni nahoru teďka. Tak a teď si to označkujte, pánové. A teď Vojta, už se sundává. Já si nevím, to ješ. Další dobrovolník. Hele, teď si svěřte potom Igelitu. Jak jdu tamhle? Honza. Jo. Já nemám to, já si musím dát ten upol. Já jsem civil, hele. Tak já si prej pak jdu. A už se tam kluci rvou o to. A ty tam vytáhneš. Ty vole, si děláš prdá. Tady za tím držáš. Co tam je? Ty králo. Co? Tady už tam kamery. No, tady. To je všude házy pokud. Co tam je? Mixale se druhou stranou. Aha. Mixale se dírou. Bez oknem. Toho bych se bál. Pro romantiky je tady krásný hnízdeče. Ale to je pravda, tam by se dalo přespat, tyjo, normálně. V klidu, tyjo. Ale už byli to je nejživější. A pojď galitu, ty. No ne, jako, v nouzi, jako by se tam dalo přespat, když tam člověk vyleze. Bude v klidu, vej. To je docela zábavný, ne? To máš jak přístřežku. Jo, no, mě se líbilo. Ale to je 2,5 metru určitě, teda já jsem to jednou skočil takovou výšku možná. Jardo, tak jestli ty máš 4,80 m, tak je to ještě tolik, co ty. I když, tak asi jo. Je to pro někdo? Já. Tak čau, kluci. Tak si utrhněte ten igelit a udělejte si z toho provaz a slezte dolů, ne? No, kde je Martin s provazem, když ho potřebujeme? Hustý kluci. Je, kde ten talíř? Tamhle. On jde najít na pole. Hele, a on nemůže slíst. On nemůže slíst. Ale on už tam koukal, dolám se nahoře, to už je to druhý. Ale teď to sleze. Musíme jít po té cestě tam, ale. Jo, už se mi líbí.
co? Já mám pořád formu jako král. To to nevím, ale tamhle se nevylez. To je jedno. To není jedno. S formou vylezeš všude, ne? A potom někdo ti bude řekl, nikdo. No bych vylez taky po Ingrid. Nemáme čas. Já nebo se po Ingrid tak se chceme.